porazila velká hvězda. Martin Lichtenberg si odskočil z mezinárodního mistrovství, aby se dnes mohl utkat s námi. A máme tu zprávy přímo z Roštu. Místní favorit z Lost Heaven je ze hry venku. Nahradí ho Tommy Angelo. Doufám, že mu spolu se mnou popřejete hodně štěstí. Závodníci se řadí na startu. Všichni jsou nachystaní. Tečka závodníků kuráří kupředu, avšak mechanici v boxech nesrší na přední. Tohle byl tvrdý střed. Snad nepůjde o nic vážného. Někam na úroveň Benetera a Angela. Ale ne, to byla tvrdá rovnice. Komu chybí Mikey Dunn? Tohle je víc než to, Angelo se ujímá vedení. Vyhrát může kdokoliv. Doufejme, že se dnes obejdeme bez zranění. Bez Lichtenberga se nyní obejdení kterou tři závodníci. Mají šanci, protože je to dobrá. To si děláš srandu! Angelo je zpátky na vedoucí pozici. Dokáže jí držet? Dnes tu máme výtečný závod. Závodníci předvádějí strhující výbanou. Boj o první pozici je velmi vyrovnaný. Lichtenbergu konec celý závod skutečně otevřel. Každý cítí šanci na vítězství. Máme to už pevně danou první trojku, nebo zazáří ještě někdo další? Dokáže někdo dojet vedoucího Tommyho Angela? Vedoucí závodníci výjíždějí do posledního kola. Co nevidět bude po všem, přátelé. Tohle je velmi těsná bitva o vedení. Závod zdaleka není u konce. Nováček Tommy Angelo je stále ve vedení. Anderson a Garcia na druhém a třetím místě. Oba čekají na chybu Angela.
Angelo na prvním místě, ale udrží ho do cíle? Angelo je stále ve vedení. Dokáže ho udržet? Několik vozů si vytvořilo slušný náskok.